Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u našeho Facebook livestream videa. Mé jméno je Petr Majdl a zastupuji společnost Cerva Group. Dneska to bude o pracovních rukavicích a ochraně horních končetin. Abych si přizval odborníka na toto téma, tak jsem si pozval Patrika. Dobrý den, ahoj Petře. Patriku, co ty u nás vlastně děláš? Jsem produktový specialista, který se zaměřuje čistě na ochranu horních končetin, takže rukavice a rukávníky. Tak, aby pracovník při jakékoliv práci si nezničil zdraví. Takže můžeme se bavit o tom, že to je různý riziko. Takže když půjdu pro pizzu do trouby, tak budu mít jiný typ rukavic, a když budu připravovat maso, tak budu mít taky jiný typ rukavic. Přesně tak, těch typů rukavic je několik druhů a vždycky záleží na užití, který ten konkrétní člověk může mít. Může být riziko pořezání, může být riziko omrzlin, může být riziko poleptání nějakou kyselinou například. Můžeš nám ukázat, já jsem si vzal teda tady jedny rukavice, vůbec nevím, o čem jsou. Ty, nebo takhle, vypadají jako protiřezný, takže by mohly být. Ale máš tu nějaký typ rukavice, že jsme si ukázali víc typů, aby diváci věděli, že existuje víc modelů. Ty jsi si vzal na sebe zrovna máčené rukavice, protiřezné. U těch protiřezných rukavic máme ještě takovýto typ řeznických rukavic, což už je velmi specifické použití. Velmi často se setkáme s těmito rukavicemi, což jsou pracovní rukavice. Tak to je taková klasika, ne? Klasika, lopatu, písek, lopata. Méně často se setkáme se svářeckými rukavicemi, které chrání při sváření, což je už z názvu patrné. Dále máme chemické rukavice, nebo chemicky odolné rukavice, které chrání před různými typy kyselin. Je několik typů rukavic, vždycky záleží, na jakou kyselinu nebo s jakým materiálem ten člověk pracuje. No a teď mi třeba řekni kyselina, tak jako kyselina nemusí být asi úplně všechno, ale mám bazén a teď si tam leju, že jo, nějaký ten přípravek na to, aby mi tam neplavaly různý berberky, tak musím používat přitom nějaký rukavice. Přesně, jako i u údržby bazénu, pokud budeš lít tekutinu nebo mít chlorové tablety, tak by si měl používat ochranné rukavice. A správné ochranné rukavice se dozvíš vždycky z bezpečnostního listu, který je povinen ten prodejce uveřejňovat. Paráda. Jsem se dozvěděl víc, než jsem chtěl. Takže jste slyšeli, že vlastně, když pracujete s jakoukoliv chemickou látkou, tak vezmete bezpečnostní list a tam by to mělo být napsáno, s čím máte pracovat. Takže teď přemýšlím doma nad mytím záchodu, jestli u té chemikálie mám taky bezpečnostní list, nicméně mrknu na to. Máš tam ještě nějakou rukavici, která by byla velmi jako specifická tou činností? Specifické rukavice tady jsou další pracovní, ale jsou antivibrační, které jsou vybaveny speciálními antivibračními polštářky na dlani, tak, aby pracovník netrpěl, jeho dlaně a prsty by netrpěly při té těžké ruční práci, tak aby prostě neměl dlouhodobý nějaký negativní účinky z té práce, aby neměl případně i nemocenskou. Takže vlastně na každou činnost, co si člověk vymyslí, tak by v podstatě měl mít rukavice. Ano, například i při práci s motorovou pilou existují speciální rukavice, neprořezné, tak, aby ochránili toho pracovníka. Takže pro každou činnost jsou speciální rukavice. Kdybychom potřebovali čistě náhodou, protože diváci na to koukají, si něco dozvědět, tak kdybychom potřebovali se zeptat na něco, na nějakou činnost, můžeme kontaktovat Červu a ona odpoví? Samozřejmě od toho jsme tady, aby jsme poskytovali informace nejenom široké veřejnosti, ale i specifickým, úzkým okruhům lidí, kteří pracují čistě jenom s něčím, jako například ty řeznické rukavice, nebo na zahrádce, když něco okopáváte, nebo když budeš doma čistit záchod, když tě manželka na 14 dní odjede. Tak je čistý. Skvělý. Já myslím, že to je vyčerpávající dneska a že bychom ty rukavice mohli nechat bejt. Máme k tomu teda ještě ty rukávníky, protože když už máte rukavici a máte tam teda riziko pořezání a můžete pořezat si teda celou horní končetinu, tak napojíte rukavice ještě na rukávníky a máte chráněnou celou horní končetinu.
tady bych to asi takhle nechal. Když budete se chtít na cokoliv zeptat, co se týká rukavic, tak jsme vám k dispozici. Můžete psát do toho linku dole přímo na Facebooku, se můžete ptát, anebo pokud koukáte na YouTube, můžete dát dotaz přes YouTube. A pokud ne, tak můžete vlízt na www.cerva.com a tam si najít ten správný produkt. Když ho tam nenajdete, tak nám napište a my vám poradíme. Takže děkuji Patrikovi za pomoc a mějte se parádně a hlavně bezpečně. Děkuju. Mějte se hezky.